Ahoj, vítáme vás s Barunkou u výkladu karet. A tento týden bude zaměřený spíše na naše prostředí, na naše vnímání světa, našeho světa. A s tím jsme se připravili od Lorny Byrne takový citát. Mít radost ze života je rozhodnutí, které musíme udělat všichni. Bez ohledu na to, jaké těžké a strastiplné události v životě prožíváme. Znamená to přijmout vědomé rozhodnutí milovat život. Tak, to je od Lorny a teď jdeme už na výklad karet. První den, dnešní den nového týdne je právě o rozhodnutí, jestli se vydat cestou, která je pro nás pohodlnější, a nebo jestli se vydáme cestou, kde sice budeme překonávat nějaké překážky, ale bude nám nebo přinese nám větší radost a zároveň i větší užitek. V úterý budeme hledat rovnováhu, hlavně rovnováhu v sami sobě a s tím právě souvisí i citát od Lorny. Máte takový trošku i návod, jak k němu dospět nebo jak k němu dojít. A hodně vám pomůže komunikace s přírodou a i komunikace se skřípkama, s vílama a s nějakými nadpřirozenými bytostmi. Ti vám hodně, vás hodně posílí a hlavně vám řeknou, kudy se máte ubírat dál. Ve středu bude takový zlom. Minulý týden byl transformační zlom ve středu, kdy byly hodně náročné energie a v tuto středu to nebude o nic lepší, ale bude to v takovém směru, kdy máme věřit svým snům a pracovat na myšlenkách a na projektech, a vlastně které jsou nejdříve na začátku a které nějakým způsobem ještě nemáte rozjeté naplno. Takže středa bude hlavně o tom rozjet nové věci, nové projekty. Čtvrtek bude o vnímavosti, o vnímání, učení, studování, budete poznávat nové věci, nové myšlenky, nové lidi. Buďte otevření, ze začátku to bude hodně těžké vnímat nové události, protože my jsme na takovém zatvrzelém místě, kdy nechceme se učit a nechceme přijímat úplně názory druhých, protože jim nějakým způsobem nevěříme. Ale ono se to odráží od toho, že nevěříme sami sobě. Pokud začneme věřit sami sobě, budeme věřit i lidem kolem nás a tím i novým skutečnostem, novým situacím a novým věcem. To byl čtvrtek, jdeme na pátek. V pátek budeme chránit svůj poklad a budeme se cítit zároveň jako mírumilovní tvorové, kteří ale poslouchají druhý lidi a sami si myslí, že jsme, nebo budeme si myslet, že jsme pány svého světa, ale zároveň nás bude ohledňovat ještě i někdo druhý. V sobotu budeme mít určité jasné úmysly. V sobotu se budeme ale muset také vrátit trošičku zpátky na situace nebo do doby, kdy jsme řešili nějakou situaci, která je shodná nebo totožná s touhletou dnešní. A ta situace byla před 5 lety, 5 až 7 let, záleží na tom, co řešíte, ale schválně si projděte myšlenky, vzpomínky
Co jste dělali právě v tuto chvíli, v tento čas, před 5 nebo 7 lety? A vydedukujte si sami sobě, jestli ty situace sami v sobě už máte uzavřené a nějakým způsobem zpracované. V neděli bude o snech, o přáních a máme si držet stále svoji vizi. A v neděli nám přijde i milá zpráva nebo nějaké potěšení. Někdo nás překvapí nebo někdo nás nějakým způsobem udělá radost. A bude to krok k tomu našemu cíli nebo ke splnění našich přání. Mějte se krásně. Baronka je celá taková netrpělivá dneska. Mějte se krásně, užívejte si den, týden a příští týden ahoj.